kilometrový závod žen, ale v jakém čase proběhne cílem na prvním místě právě Daphne Schippersová? No, ještě máme před sebou minimálně dva závody. Daphne Schippersová papírově má všechno na své straně. Nejlepší časy v této sezóně, dobrou připravenost a také respekt soupeřek. Tady jsou Ina Jevtěmová z Bulharska, už nastoupila i na 200 a skončila v semifinále. Letos vyhrála bulharský titul na 100. Má za sebou také 2letý dopingový distanc. Maria Belibasákyová, také účastnice letošního semifinále na 200 na mistrovství Evropy. Stella Akakpová v roce 2013 na mistrovství světa finišovala na 3. místě, ale francouzky byly po slavnostním ceremoniálu diskvalifikovány pro porušení pravidel předávky. Docela smutný příběh a teď už Daphne Schippersová. Když loni triumfovala na mistrovství světa, v Nizozemsku po ní pojmenovali ulici i most už má. Daphne Schippersová ve své zemi mluvila o tom, že by zkusila i skok do dálky, ale zatím na to nedošlo. Zkušenosti dálkařky má ze své 7 vojařské kariéry a my se díváme na další soupeřky. Aša Filipová velmi rychlá letos 11-17 a Rebecca Hazeová jenom o pár setinek pomalejší. Německá závodnice, semifinalistka mistrovství Evropy z Curychu. Maja Mihalinecová je připravena v 8. dráze. Také ona zažila atmosféru semifinále tady na mistrovství Evropy na 200, ale nepostoupila z něj. To bych chtěla teď spravit. A ještě Ramona Papajoanová z Kypru. Semifinalistka mistrovství světa na 100-metrovém sprintu loni z Pekingu. Daphne Schippersová je aktuálně mistryní Evropy na 60, 100 i 200 metrů. Tu mistrovskou éru prodloužila v Praze triumfem právě na nejkratším sprinterském závodě. Letos pravidelně vítězila i v té světové konkurenci. Rodačka z Utrechtu, která se atletice věnuje od 9 let. Má celý stadion na své straně a jediný cíl postoupit do finále. Do toho projdou dvě nejrychlejší z celkem 3 semifinalových běhů. Z každého zvlášť. Plus další dvojice na čas. A start se bude opakovat. Stella Akakpová podle všeho vyrazila nejdříve ze všech a v konce porušila tu hranici 1/10 sekundy, která je určena. A tak to vypadá, že francouzská už dál v semifinále pokračovat nebude. Měla by dostat červeno-černý terčík a bude diskvalifikována, protože se dostala pod tu 1/10. 0,096 tisícin sekundy. I opticky to tak vypadalo, že přece jenom Akakpová vyrazila nejdříve a teď tedy prožívá velké zklamání. Je to škoda, protože Akakpová letos běhla velmi dobré časy, vylepšila si osobák na 11-17. Patřila do toho širšího okruhu favoritek na postup do finále, ale nedá se nic dělat. Dnes už dál pokračovat nebude. Francouzka čeká zatím trpělivě na Ortel. Ještě zůstává malá naděje, že problém byl někde jinde, ale časomíra nakonec nelže. Předčasný start Stelly Akakpové znamená, že její čtvrtá dráha zůstane pro ten další průběh volná. Velké zklamání juniorské mistrně Evropy z roku 2013. Členky úspěšné stříbrné francouzské štafety z toho posledního mistrovství Evropy. A letošní francouzské šampionky. Chystá se druhý start. Daphne Schippersová zůstává v páté dráze. Vedle ní v šestce její největší soupeřka Aša Filipová.
Teď už bylo všechno v pořádku a Daphne Skypresová ten start využila skvěle a teď podívejte se, jak prodává svoji formu. To je rozdíl třídy 10-98. Daphne Skypresová smázla celou semifinalovou sestavu jedním rychlým během. A gesto sprinterské královny směrem ke svým poddaným. Daphne Skypresová před sebou nevidí než zlatou cestu 10-96. To je oficiální výkon trojnásobné mistryně Evropy. Všechny ostatní soupeřky se s odstupem dívaly na záda této dívky, která je vystudovanou učitelkou. Dokonce se jeden čas věnovala učitelskému povolání při atletice, při své sedmibojerské fázi, kterou se rozhodla opustit právě až po mistrovství Evropy 2014. Ještě o rok později startovala v Getsisu. Čekáme na oficiální výsledek běhu. Na druhém místě byla Britka, takže ta by měla být ve finále, Aša Filipová. Pak už to bylo s dalším odstupem. Daphne Skypresová potvrzeno 10.96, druhá Aša Filipová 11.37. Rebeka Házejová na třetím místě zaostala o 0,9 sekundy, 11.46. Potom Papa Joanová z Kypru, Slovinka Mihalinecová, Belibasákyová, Jevtimovová a Kakpová, jak jsme viděli, byla už předtím diskvalifikována. Lehký protivítr, 1 metr za sekundu. Daphne Skypresové pranic nevadil. V těch letošních tabulkách Evropě drží první.